Proč jsem to nenahrával? Co děláš, Hook? Vem, vem. Má pasivku, hukni ho! Vem. Autoatak! Ne! Neznal bych. Co když hukni Torianu? No tak půjdem na ní. A má flash zase. Vem. Pojď ho víc. Ještě ho pojď, a nech ho. On má vlastně pasivku. Bum. GG. Tak to bylo povedený. Já vím, já jsem nejlepší hooker. Jo, LCS. Oh, mám ho! Oh, já jsem nejlepší, vovo. Wow. Tak to jsem mohl říct, že uděláš takovou mechaniku. Já jsem ani, ale já jsem ani neviděl, že ho huknu. Tak jako píšou na nás. Čum, tak, čum jak cípne, dívej, už je po něm. Tak ne, a díváš se? To musíš všichni vidět. Ne, dívám se, za chvilku kouknu, talisman. Už se díváš? Teďka. Špatně. Jak špatně? Musel se říct u toho dívka. Ježíš, co to je, děvka? Huk! Děláš si ze mě prdel? A čo ti jebe, kámo? Já vím, já jsem nejlepší, vole. Dej tam vardu. Nedám nikdy, nemám vardu. Huknu. Hukuj furt. LCS huk, vole. Wow. Čekej, jdu tam dát vardu. Ne, no tak... Čím co na ně udělám? No, ukáž. Na. Já se budu smát, až to prohraje, vole. Já taky. Nech, je, nech ty miliony! Drž hubu. Dáš už ultimátku někdy? Až teďka. Ne! Nech to! Já potřebuju kvečkovat, mám teprve 69. 67. Wow. Je, ale jsi pod nahlas, tak pšt. Jdi tam vardu. A pojď, jdem si LCS. Kundo. Lol, on je afk ten Atrox, nebo co, vole? Jo, protože huku jako ty vole, jako nějaký vole. Víš, tak... ty to fakt natáčíš? Jo. A i to, co se děje ve hře? Jo. A i zvuk? Jo. A dáš na Facebook? A jedu na 40 fps. Ale musíš tam označit Ondru. Jak jo? Horníka, to znamená tousta. Proč? Aby věděl, jaký jsem dobrý. Tak jo. A udělám. Bebe! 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 Bebe sušenky, cipni! Ne! Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat? Pojď, já to budu lankovat, pojď. Oni mají fyzik. Je, Pantheon. Já ho jdu zabít. Pojď ke mně. Dobrý, mamo. Kundo. Hej, oni mají fize. Fidutýho. Hele, pojď ho, jak Ivo pičák, vole. Jo, pičo, co já tady dělám? My si jen trochu jiný bomby. Já tady z toho brečím. Piča, kunda, rododendron, šakal na fize. Piča, vole, 9 asistů z 14 kilů. No, nech ty miniony, jestli chceš vyhrát. Wow. Co říkal? Hook! Nemám, teď. Jak nemáš? Kokotí! Něco! Nevyžírej to! No, jsem mrtvý oba dva, vole. Hej, nech to! Píčo, moje Ježíš, kilo. Bacha, bacha, bacha! Teď jsi mě ho vyhuknul z toho! Já s tebe nemůžu. Hele, Atrox. Atrox se nám přišel podívat. Jestli jsi, že hrajeme proti botu. Nevím, ale jsem mrtvý. Nejseš. Díky. Počkej na mě, já mám 5500 u sebe.
Já mám u sebe 5000. Prej VP bot. Bacha, bacha, bacha! Ty piča, jsi fakt ruskej tank normálně. Oj vole, zabijte. Kámo, jsi mrtvej, Oriana, vypadni, Oriana, panenka, panenka tam jde. Jsi mrtvej. Nejsem. Cud. Utíkej, utíkej, nahrávám tě, utíkej, utíkej. Ahu, hook pod turec. Čo, čo, čo? Mám. Ultimátku, vyhoď. Já bych zabít Orianu. Vem. A teď pojď se mnou, já ti to nahrávat, abys šel se mnou. Jo, okej, okej, už jdu, už jdu, už jsem na cestě. Je dobře. Galior, jsi to taky instant kill, že nevidí. Počkej, já se musím vyhýlovat někde. Nemusíš, počkej, to huknu, já to huknu. Wow. Že ne, ne, nech ty mi, nech to prosím, nech je. Ben. Nech, hej, se healuju, ti říkám. Co hráč? Dívej, jo, dívej. No. Mamo. Ho to nezabilo? Proč mě fokusujou? Nevím, proč mě zabil Fizz? No, ty to jsem posrali, to bylo. No, ty jsi to posral. Ty, já? Ne, já. No, já si myslím. Já ne. No, kdyby ta Anivia nám to podělala, no. Píča, kurva, no, to, no, no.